Dneska mám pro vás takovou myšlenku, kde vlastně mám nějaké zkušenosti, vyzkoušel jsem si to a myslím si, že jsem vlastně prožil tu realitu, jak to opravdu je, tak bych tomu chtěl říct nějaké svoje poznatky. Jedná se vlastně o to, co podle mě hodně lidí usiluje, že chce jít třeba ve 30 možná ne ještě, ale ve 40 třeba do důchodu a pak prostě už nic nedělat, vykašlat se na práci, tak cílí třeba k té 40. Tak jsem to měl upřímně já, že jsem prostě cílil na ten věk 40, to mimochodem budu mít tento rok, že ve 40 prostě chci být na tom tak, že už prostě můžu jít do důchodu a nevím, vole, ležet na pláži, co já vím, prostě takhle jsem to nějak měl v té hlavě, nějaký takový ten motor. A ono se to vlastně v podstatě, dá se říct, povedlo, že teoreticky bych mohl všechno hodit teďka za hlavu a žít jenom z investičního portfolia a vlastně být v důchodu. Ale zjistil jsem jednu takovou zajímavou věc. Já už tak nějak zkoušel, vidíte to v tom našem lifestylu, že jo, že už to jakoby tak zkoušeli jsme párkrát, že nikdy jsem třeba ani dlouho nic nenatočil nebo něco, prostě zkoušel jsem si chillovat a zjistil jsem, že celá ta myšlenka je vlastně trošku podvod. Prostě ve 40 do důchodu je docela nesmysl, jo. A teď jak to myslím? Možná to nepůjde pochopit od někoho, kdo třeba je v práci, která ho nebaví a je sedřenej a šel by do důchodu nejradši zítra a už by se na všechno vysral. Ale já to beru z pohledu lidí, kteří jakoby příklad podnikatele a lidi, co se snaží, investoři a co se snaží získat finanční svobodu, vlastně naakumulovat nějaký portfolio a jít třeba do toho důchodu ve 40, tak většinou tyhle lidi jsou podnikaví, že jo? Většinou ty lidi, co se dostanou na tuhle metu, že prostě ve 40 budeš moct jít do důchodu, tak jsou to většinou podnikaví lidi. Buď se tam dostanou tím, že nějakým podnikáním, nebo podnikání, investování, jo, prostě biznesy, nějak podnikavé se tam dostanou, aby většinou jsou to tyhle lidi. A problém je ten, že jakmile ve 40 si takový člověk řekne, dobrý, tak hotovo, jdu si lehnout na pláž, tak jo, jako chvilku je to super, to jako ne, že ne. Chvilku je super, fakt jako nic nedělat, prostě klidně i pár měsíců, jako úplně pohoda, no stres, ale pak najednou vám začíná docházet, že nějak vytrácíte jakoby smysl toho života, jako když teď samozřejmě, teď prosím tam neberme rodinu a takhle, to je absolutní smysl života a takhle, ale každý člověk má i v sobě nějaký plamen, kde jako on chce předat nějakou hodnotu tomu světu. Chce vlastně být hodnotný pro to svoje okolí, chce něco vytvářet, chce nějaký hodnoty vytvářet a to je většinou to, co nás naplňuje, že se někam posouváme, že rosteme, že se něco učíme, že jsme něco dalšího udělali, další projekt udělali, něco vymysleli. To je to vlastně ten plamen, co máme a on prostě nejde zhasnout, jako obzvlášť ve 40, když ještě máte docela dost životní energie. Takže nevím, jestli to tak mají všichni, ale mám hodně i příkladů z mého okolí, i jako mnohem úspěšnějších lidí, než jsem já, kteří do důchodu ještě dříve třeba jakoby rovnou šli, že prostě prodali nějakou velkou firmu a šli do toho důchodu, nevím, třeba v 35. A většinou ty příběhy jsou takové depresivní, že hodně dlouho se potom ten člověk řešil, nejdřív to samozřejmě užíval, ale pak přesně to došlo do toho stádie toho nenaplnění, mohly tam mít nějaký deprese a tohle, že vlastně nemáte jako, co jako, nemůžeš jenom čumět do palmy, vole, čumět do moře, ty vole, celý život takhle, jako to nejde, jo, musíš prostě něco dělat. Takže to je vlastně ten důvod, proč se ty lidi potom vrací vlastně do různých dalších podnikání a dalších projektů, nebo začnou dělat něco jiného, nebo začnou třeba dělat, jak se to jmenuje,
no to je jedno, teď nevím, ale prostě začnou dělat různý další věci, vymýšlí. Takže vlastně ten důchod, který mu možná spoustu lidí směřuje a nastavují si to tak, není to tak jakoby žhavý, jo. Takže co z toho ale plyne? Jaké je vlastně z toho ponaučení? Ponaučení z toho je, že by byla strašná chyba snažit se dojít do nějakého takového stádia něčím, co vás už na té cestě nebaví, nebo co se nutíte a co je fakt jako dřina, a pak tam dojdete, chvilku z toho užíváte a pak zjistíte, že je to prázdný. To je takový fakt na hovno. Takže podle mě to ponaučení je docházet do té cesty, jít si už tu cestu, kterou si jako volíte, a i když si chcete být prostě finančně zabezpečení takhle, ale volíte si v tom nějakou cestu, tak tu cestu, kterou si volíte, aby už ta cesta byla pro vás naplňující, to za prvé, za mě, aby už ta cesta byla pro vás naplňující, protože jinak by to bylo pak jako takový zbytečný, jo? Jako taková zbytečná ztracená energie, jako jo, je to pěkný pak, ale přesně jsou tam pak tyhle problémy. Takže lepší si to pojistit tím, že už ta cesta samotná je prostě strašná zábava, takže volit si věci, které vás baví a prostě, aby vás ta cesta bavila, aby to prostě, a cesta vás naplňovala. To je strašně důležitý. A druhá podle mě ponaučení je trošku se na to připravit, protože já na to trošku taky byl připraven, protože jsem i takový příběhy podobný slyšel, ale ještě jsem jim nevěřil. Podobně jako tomu nevěříte možná teď vy, protože si řeknete, to je blbost, jak prostě budu si pak chillovat, jenom cestovat a takhle a pohoda, jazz. Není to tak, jo? Prostě, jo, chvilku to může být, klidně měsíce, klidně i roky, ale rozhodně ne desetiletí. A stejně budete mít touhu něco začít zase dělat, někam se zase posunout prostě, jo. A to možná je i ten důvod, proč vidíte spoustu i třeba miliardářů, když se podíváš na miliardáře, tak se vždycky čtete komenty, proč ještě pracuje? Proč ještě pracuje, když ten má peněz, ten může jenom ležet doma na gauči. Ale co je za život ležet doma na gauči, jo? To je právě podle mě ten smysl, proč většina těch lidí nakonec, hodně z nich si projde tou depresí, ale pak zjistí to, že vlastně musí zase něco začít dělat, protože to je to, co je vlastně nabíjelo. A proto vlastně, takže se připravit na to, že vlastně děláme furt celý život něco. Dokud si myslím, že až nebudeme trošku víc starý, třeba 60, si myslím, že jak už ta energie není, tak opravdu se tam může asi dá chillovat, ale ve 40 mi přijde, že to nejde. Myslím si, že to fakt nejde. A ještě bych tomu chtěl říct jednu myšlenku. Bavíme se teď, nezhazuju tím jakoby tu cestu, chtít toho dosáhnout ve 40, to vůbec, protože já jel stejnou cestu a jsem absolutně spokojený, že jsem ji jel. Jenom mi trošku na paměti, že pak to může být trošku komplikované, až toho dosáhnete a že stejně budete muset něco nacházet, abyste v tom životě dál drivovali. Ale určitě ten cíl jako špatný není, protože asi bych to neřekl cíl jako jít do důchodu ve 40, to je přesně to, co popisuje tuhle situaci, ale asi bych to... Ježiš, já nevím, jestli se to ještě točí. Jo, dobrý. Asi bych to nazval chtít dosáhnout finanční svobody. To je asi lepší, jo? Protože dosáhnout finanční svobody, dát si ten cíl třeba do 40, nebo někdo třeba dřív, že jo, to já jsem si dával já, protože já jsem začal pozdě, že jo, dá se to dát i dřív. A to je jako fair, protože dosáhnutí finanční svobody beru za jednu z nejzákladnějších podmínek vlastně takového toho absolutního štěstí, kdy vlastně jste svobodní a můžete opravdu věnovat energii tomu, co chcete. Proto většinou ty lidi potom věnují přesně jenom projektu, který je baví a takhle. A i to pak nakonec vydělává peníze, ale to je tím, že je to baví, ale vlastně už je to byprodukt, jakoby, jo. Takže to asi taková myšlenka pro dnešek. Chtěl bych ještě na závěr bych chtěl dát dotaz na vás, abyste si položili tenhle dotaz bych chtěl.
který s tím trošku souvisí, protože já strašně nerad vidím, když jsou některý lidi prostě nespokojení třeba v práci, ale jediný, co dělají, tak je, že o tom mluví, ale nikdy neudělají žádný krok k tomu, aby to změnili a mě to strašně vždycky jakoby mrzí, protože vidím, jak ty roky ubíhají a tak bych chtěl, abyste si položili otázku, jestli náhodou z toho není cesta ven a položte si otázku, co byste dělali celý den, kdybyste nemuseli chodit do práce, tak napište si, nebo zamyslete se nad tím, co byste celý den dělali. Představte si, že jste teď jakoby v chillu, že jste finančně svobodní a tohle. A představte si, co byste dělali celý den, co by vás naplňovalo, co by vás bavilo. A druhou otázku na to potom zapřemýšlejte, až si vybavíte, co vlastně to všechno bylo a co všechno byste dělali a co vás vlastně baví a co vás naplňuje a jakou cestu byste chtěli jít a takhle, ty sny, tak zkuste potom regulérně zapřemýšlet, ale ne jako zapřemýšlet, že zapřemýšlím na minutu a nic mě nenapadne. Regulérně jako research, analýza, jako jo, klidně i s AI si o tom promluvit, jo, když nemáte kámoše. Prostě zkusit zanalyzovat, jestli ty věci, které vás tak moc baví, že byste je dělali zadarmo i bez práce, jestli náhodou v nich nejde dělat nějaký biznis, který by vás uživil a ve kterém byste mohli růst a mít neomezený možnosti a neomezený limity a být svobodní a mít svobodný čas, lokační freedom. Jestli náhodou to nejde vymyslet, jo? Protože když tohle člověk spojí dohromady, tak je to fakt dobrý. To asi dnešní myšlenka. Mít na paměti teda, že nesměřovat jenom na nějaké číslo slepě, užívat si tu cestu, protože pak to může být docela prázdný a mít na paměti, že pokud to dosáhnete dřív, tak trošku se připravit na to, že vlastně to nebude úplně konečná, že pořád budete chtít něco dělat. Tak jo, to asi všechno. Taková myšlenka. Tak jo, mějte se. Přátelé, ještě bych chtěl dokončit myšlenku, protože to mohlo vypadat, že jsem hodně mluvil k podnikatelům a takhle lidem, co usilují o takovou finanční svobodu a takhle. Já si myslím, že z tohohle se dá vzít i ponaučení, i pokud jste třeba v zaměstnání, tak vlastně i z tohohle pohledu jde nad tím přemýšlet, že je důležité se soustředit jakoby fakt na tu přítomnost a ne na to, že ne si myslet, že život začne až potom, až po něčem, že musíte procházet nějakým utrpením a až potom začne život. Už i v tom zaměstnání se dá přemýšlet nad tím, jak to udělat tu cestu tak, aby vás naplňovala, ať už třeba obor chcete jiný, který by vás bavil, nebo chcete být v týmu šéf, nebo prostě, jo, už dá se to jako ta myšlenka vzít podle mě na všechny cesty. Video se dá v podstatě vzít i pro všechny, kdo přežívá vlastně týdny a čeká, až někdy začne život. Nečekejte. Život je teď, život je tady a pokud něčím nejste spokojení, představujte si ten život. Už teď ho představte, už teď po malých kručcích ho začněte představovat. Není na se čekat a na konci není nějaká zářná brána, která vás spasí, která nás spasí. Cíl je ten život od začátku. Tak jo, mějte se.